Domácnost bez ženské ruky. Počem, ty si v poledne neumejval? Ne, v těch dlouhou jezdí polívka. No tak to jo. I problémy v JZD. Tak já to zas podvezu, no? Jo, to v každém případě. Ale zemědělci z Úplavic si nakonec vždy poradí. Žádný šmindle dělat nebudu a to je moje poslední slovo. Tak to je konec, to je dočista konec. Vesnická komedie. Falešná podpora. Tři chlapy v chalupě. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.